pořádku, že jo. No. Zkus ASMR. Tam jak je povodu. Ježiš, to už jsem tu? Aha. Jaj. Aha. Jaj. Tak už jsem tam neničet. Berem zpět. Normálně jsem se nalakal, že jak jsem vysoko už. Vybaví závodnice, budeš dělat... Kuk. Pepe point. Kdy jede, tak ten je dokonalej, ty vole. Ten se ti povedle jak svíje. Jo, no to je tak, když jí to zařízuje metla v oběma, no. To bylo zase málo. Ještě jednou. Koubí! To půjde, chat. Takhle to je ideálně, jak to máme. Máš malou pusu? Chlapi nepotřebují mít velkou pusu. Ozek tady. Prece. U mě, frajer. Ten měl hezky T3. Hodně lootu má. Ještě nemůžu vzít infuzu. What the f... Co je Vojto? On má skále a... Ten frajer prostě se odpálil. Kde to polutil? Počkej, AKM-ko. Já mám AKM-ko. Ježiš, máš ho? Bacha, někdo furt na sniperu z toho vršku. Měl skára. Nimbus of protection. Je, já mám svatozář. Jedu na té nohy. Tak já spinkám jak miminko, prosím mě, celou noc nic nevzbudí. Miminko, co vypadám jak sedmý div světa. Vzbudím se, jsem vyspaná a jsem strašně... Co stalo, ty vole? Mě se na mě třepou ruce. Já se cítím jak na prvním rande. Já mám vlastně první styk s mým počítačem. Dneska. Jsem nikdy takhle neměl. Já jsem vždycky dostal už použitej takzvaně. Vždycky to bylo takový už jako to tam lítalo, chápeš, ze strany na stranu. Můžu to svaknout? Jo. Pojď za jas, patvačat sem, pojď sem dráčik. Čau, pojď pozdravit chat. Čau, chat. Dobre. No, tak už aj odchádzaš. Ty nemůžeš stúpať po skle. Super, dôzni, že rozbila. Daj na to. Yes. Dobre, chalani, tak skús tak nenapadne a uvidíme, čo je to. A čo je to, čo je to, čo je to, čo je to. Dobre. Lepšie než nic, ty vole. Já jdu za Mášou. Bum, jsem. Co? Jdi debil! No to snad ne, I am so unlucky! Jaj, co udělal? Ty vole, ty jsi mi neřekl, že když letíš rychle, tak tě to zabije. Jako prej, to je tak blbě optimalizovaný, což teda vidíš, že... Pak je to dost faráda, že to jede. What? What? Co jsem mohla udělat jinak? The android. Who's the android? Tak dorezal sa nám tu niekto iný. Bože. To sa čo stalo, prosím vás, teraz? Vysvetlí mi niekto... Vysvetlí mi niekto, čo sa teraz stalo? O mne to, ty mne... To podal s útožom. Áno. Ja som ťa píkl? Na 15 rokov, na tvrdo. Takže som ťa píkl, takže mi dali 2 hodiny v base normálne, na tvrdo.
jsem tě píchl. Mně je zle. Já jsem tě bodol, tyku, že jsi mě píchl. Škatulka? Škatuľa? Škatulu má tvoja mama. Do ktorej si odkladá veci na šitie a tak. Vieš, keď napríklad... Alebo škatulu, škatulku... Škatulku... Třeba já, když jsem si navrhl... To kurva? To byl Tinu GT, nebo to... To má delay minutu, nebo co se děje? Třeba já, když jsem si navrhoval tohleto studi... GT, můžu kurva chvilku dejchat tady, vole. Takhle, jo? No. Kde máš šipičky? Ty ve, ty jsi zmátl úplně. No dobře. No, tak to tam pomáš. Počkej, já to musím trefit, ale. No. Šipka na šipku bude? Šipka na šipku. Jsme tři po ruce. No tak máš 22 tisíc, no. A. Sedl tam, jak prdel na hrnec. Je tam chat. Let's go. Má na mě úplně chtěla. Nice. Chlape, kam jsi kukal? Tady je díra dole. Že existuje jeden chalán, volá sa, že Dragon Roš. Neviem, že či poznáte Dragon Roša. Cicinka, chceš pozdraviť chat? Áno. A joj, ako tak ty, áno, pusinko. Joj. Tak ale za to ťa musím pohľadiť. Cicinka, malinka, áno.